Tam vůbec něco je uskladněné. Takže my jsme vlastně vyjížděli na požár lesa. My jsme vlastně jeli k tomu skladu, myslím, že to bylo číslo 16, když jsme dostali asi 150 metrů před tím skladem. Viděli jsme nějaký kouř z dálky a něco tam střílelo, praskalo, v podstatě nebyla to žádná hrůza. Rány potom začaly být silnější. To jsme vlastně na základě jakého si vnitřního pocitu a my jsme ten kilometr dojížděli, tak už došlo té explozi. Takže ono šlo asi o jednu minutu v podstatě. Nikdy nikdo nevěděl, kolik tam toho je a co tam přesně je, jo. Když potom řekli, že to tam bylo plné až po stropy a tak, tak člověk z toho měl jako takový strach. Nedokázal jsem si ani představit, čím se tak stalo tehdy. A že teď při těchto informacích bych si měl ještě představit, že se nám tady pohybovali ruští agenti, tak o to víc mě to děsí. Nabízela se standardní poptávka, to byly ruční palné zbraně, střelivo, munice. Tito se ohlásili standardním způsobem, přišlo to mailem, poslalo se to na VTU, ale už se neozvali.